Okay. Ty to nahlas. Adio. Přijďte se podívat na vánoční jarmark, můžete si koupit nějaké malé vánoční ozdoby a občerstvení. Děkuji. Tak to má být správně, a to musíš ještě víckrát, pořád okolo. Tak ty to zkusili. Pane řediteli, vaše škola dnes expandovala do České spořitelny, co se tady kolem nás děje? Dobrý den, tak expandovala, to máte pravdu, vidíte, že je tady velice rušno. Máme projekt spolu s Českou spořitelnou, který se jmenuje Finanční gramotnost. V současné době v tom projektu jsou zapojeny všechny 4 čtvrté třídy. Takže dnes tady je jedna třída, pozítří další třída a v únoru budou mít trh další dvě třídy. Zatím tedy vypadá to, že děti úspěšně prodávají veškeré výrobky. Jakým způsobem vlastně ta záležitost organizována? Tak děti prodávají, je vidět, že je to strašně baví. Děti již na výrobcích pracují několik týdnů společně s paní učitelkou a záležitost je tak organizovaná, že spořitelna uvolní nějaké peníze jako půjčku dětem a děti se výrobku, které prodají, pak tu půjčku vrátí a zbytek je jejich a ten si můžou utratit za co chtějí. Takže škola jim nemluví do dalších investic? Škola jim samozřejmě do investic nemluví, ale určitě paní učitelka ty investice trošku řídí. Co na to děti, jak je to baví? Děti to baví velice a já za sebe jsem velice rád, že tento projekt běží, protože známe, jaká je zadluženost českých domácností a já si myslím, že s tím, aby k tomuto nedocházelo, se musí začít odmala. Máte pocit, že finanční gramotnost dětí je lepší, než bývala v předchozích letech? Tak přiznám se, že to nedokážu říct při těch besedách, které jsme dělali i tady v České spořitelně, i které děláme ve školách, tak některé děti vědí, co je finanční gramotnost, vědí, na co si mohou půjčit, na co si půjčit nemohou. Abych řekl upřímně, my i tyto věci učíme v občanské nauce i v jiných předmětech, ale někdy děti nemají moc představu o tom, na co by si mohli půjčit a na co ne. Takže je to vzadu jako zpestření výuky. No, není to záležitost jenom zpestření výuky, ale já si myslím, že by to měla být jedna z nejdůležitějších částí ve výuce vůbec. Každopádně, ale samozřejmě narážím na to, jakým způsobem děti reagovaly, jestli to brali jako milé zpestření, jestli to brali jako osvěžení. Určitě tak to brali jako zpestření výuky a osvěžení. Tak já bych popřál nejenom spolupracovníkům, nejenom dětem, ale všem občanům v Rounici nad Labem a vlastně všude, hlavně hodně zdraví, spokojenosti, aby si ty svátky užili v klidu. I vám, mějte se krásně, klidné Vánoce. Děkuji. Tak z jedné strany jsme měli ředitele školy, která pořádá toto setkání, a z druhé strany samozřejmě důležitý je partner, a to jste vy. Vy vlastně spolupracujete se školou už několikátý rok. Dá se porovnat, jak to funguje? Funguje to lepšímu nebo horšímu? Opravdu děláme to už druhým rokem, loni jsme to pilotovali jako jedna z mála poboček v republice, tak letos jsme to vzali v širokém spektru, máme 4 třídy vlastně na škole a je vidět, že i my už to máme větší zkušenosti a je pěkná účast rodičů i dětí a vlastně v tom předvánočním čase je vidět, že ty rodiče se většinou věnují těm dětem, maminky napečou. Je to taková hezká atmosféra i předvánoční. Takže vyhodnocujete to jako cestu správným směrem? Já si myslím, že velmi, protože vlastně než dojde k tomuhle finále, tomu jarmorku, tak my tady máme exkurzi pro děti, učíme finanční gramotnosti, děti mají exkurzi po celé spořitelně, ukazujeme jim, jak se počítají peníze, jak vypadají hodnoty, jak si mají půjčovat, jak mají spořit, takže to, co by měl vědět každý občan z té finanční gramotnosti, už učíme ty děti od základní školy. A máte pocit, že mají mezery děti, anebo jsou v podstatě v tomto směru vzdělány? Připadá mi teda některé děti, že jsou úžasný a že až jako se divím, co vědí.
Jo, je samozřejmě vidět ten rozdíl, ale děti jsou moc šikovný a moc je to zajímá a myslím si, že i v tom prostředí té banky se jim moc líbilo, protože je to pro ně takový jiný. Nikdy se nedostanu do zákulisí té banky. Takže... Pravda je, že i ti rodiče, vy jste zmiňovala, rodičů to je poměrně hodně, to tu nebývalo. Jo, účast je hojná, to je vidět, což jsme rádi a jsou hlavně rádi ty děti, protože oni mají založenou firmu. Na tom vlastně je celý ten koncept abecedy peněz a záleží jim i kolik si vydělají, protože mají že jo, nějaké účetnictví, takže jsem ráda, že tu ty rodiče jsou. A když už tu jsou, tak bych chtěla vlastně všem těm rodičům a i našim klientům, i občanům Roudnice popřát krásné Vánoce a hezký nový rok a hodně zdraví. I vám klidné svátky, děkuji a zase někdy u vás, nashledanou. Děkuji, nashledanou. Tak děcka, jak to dneska jde, jak se hejbou kšefty? No všechny, hejbe se to dobře, máme už hodně peněz, všechno se prodalo, no skoro všechno, už je málo výrobku a myslím si, že se nám to podaří. Co se nejvíc prodává? Nejvíc se prodávají tyhle obrázky a svícinky. A tyto stromečky. Nejtěžší bylo to vyrobit, protože vyrábění je trošku těžší, než se zdá. Tak děvčata a chlapče, pověz mi tady, vy tady máte spoustu věcí, co všechno jste vyráběli? Vyráběli jsme ty svícínky třeba, keramiku vyráběli doma, tady to jsme dělali taky ve škole, to jsou stromečky, které se můžou vytvarovat, jak se chtějí, protože jsou z drátku a vyráběli jsme obrázky pomocí tyčinek, které používají lékaři a potom jsme to nabarvili, dali jsme na to obrázek a teď to tady prodáváme. Co stojí taková věc? Třeba takovýhle obrázek, tak ten stojí 30 korun. Ty jsi vyráběla co? No, my jsme to vyráběli všichni, ale nejvíc jsem vyráběla tadyhle ty stromečky takový. A je to docela velká práce a jakoby docela nás to i bavilo a jsme rádi, že se to tady všechno prodává. Teďko vlastně prodáváte, je lepší to dělat anebo prodávat? Myslím, že obojí, ale lepší asi to dělat. Měli jste někoho, kdo by vám pomáhal, kdo by vám radil, co vlastně máte dělat za výrobky, nebo jste chodili sami s nápadem, třeba přišli se z domova, s maminkou se poradili? Spíš paní učitelka. Paní učitelka přišla, jo? Z tašky byl jeden nápad, že jsme udělali jednu tašku jako jinou tematikou a líbilo se to, ale už je máme bohužel vyprodané, nemůžeme je ukázat. Tady, ještě ne. Ještě tady máme doma. To je taška normální s tématikou Sněhuláka, kterou jsme vyráběli a to vymyslela paní učitelka. Takže taška s tématikou Sněhuláka od paní učitelky, fajn. A kde jste vzali vlastně ty věci, z čeho jste to dělali? Máte nějaký kamínky, to jste sbírali na někde se školou nebo sami jste přinesli odpoledne, jste pozbírali někde venku? Ano. Kamínky jsme posbírali někde venku sami, většinou se děti přinesly a korálky jsme nakoupili. Tak jo, děcka, tak ať vám to jde, zeptám se na jinou věc. Co Vánoce, za chvilku čekáme Ježíška, těšíte se? Ano. Hodně. Ano. Máte nějaký tajný přání, můžete mi říct svý tajný přání třeba, co byste chtěli pod stromečkem najít? Tak já jsem si přál Lego v tematice Harry Potter a fantastický zvířat a se mi to Lego strašně líbí. Já jsem si přála taky Lego v tématice zimy. Nový pokoj. Nový pokoj, jo? Jo. Celý postavený dům s novým pokojem, anebo jenom ten pokoj vybavit? Nahoře se dělá podkroví a ten pokoj, tam budu mít svůj vlastní pokoj, hodně takový střední. To máš teda dárek jako hrom, to je přání. Co ty máš za přání? Nevím. Ty budeš spokojený a ti přinese, co ti přinese, viď? Mhm. Skromnej kluk, co ty? Já spíš hokejku asi. Jo. Já jsem si přála virtuální realitu. Jo, protože nám jí králík rozkousal. Já vám přeju, aby vám všechno vyšlo, děcka. Přeju vám krásný svátky, mějte se hezky a zase někdy s nějakým jiným projektem. Na shledanou. Ahoj. Na shledanou.
place shy. I keep my distance, but you still.